Jo. Takže, já jsem říkal v minulém videu, říkal jsme, že postavím vězení, Alcatraz, postavím vězení. Třeba stráže, já chci ven. Jsme ho postavili. Tady to zabezpečení, ten redstone. Takže ukážeme vám hned, jak to funguje. Tady to vždycky zmáčkneme a signál pojede takhle, se zpomalí, takhle, no repeaty každý zná. A jakmile prostě to zmáčkne, tak tady to vyjde a aktivuje 2 golemy. No tak kde by náhodou utekli. Víte, je Spider, a tady ten je zase rozbitej. Nesereš. A rybenka, to nevím proč. Víte. Nevím proč, ale ona vždycky zdrhne. To nechápu nikdy jak. A rozhodně když zdrhne, tak je už je plný, protože ten golem zabije. No. Velice smutná situace. To je druhá část, tady jsou ty horší zločinci. Ale stala se nám taková menší nehoda, když jsme ještě měli... Když jsme měli tuto věznici poprvé postavenou. Já jsem si tam pokoušel zavřít vintry, jenže jak trochu to nepomohlo. Takže oni utekli, roztřískali napadne, všechno zabili. Jakože... když rozsekal celou tu zoo, tak jsme si řekli, že ji opravíme a tak jsme to tu všechno tak opravovali a udělali jsme ještě mechaničtější a lepší zabezpečení na to, aby už žádná příšera netrapila tolik škody jako Winter. Wintera stačí všichni znáte, ukazovat ho vám ani nebudem, protože to už by byl konec tohohle videa, konec téhle zoo a konec tohohle vězení. Prostě by bylo to prdeli. Takže ještě tady dáme poslední. Schválně se podíváme. A schválně se podíváme, budeme natáčet. A pak se zase až u konce videa se podíváme, jestli tam ta rybenka je. Takže to uděláme jednu věc. Co děláš? No, tak koukej. Kámo. Já nechci mít u sebe ty věci, já nechci zbytečně vyhazovat, takže uděláme jednoduchou věc. Vzpomneme se, no nějaký debil to tady uzavřel. Jo, tady jsme měli tu zoo, tak jak ten debil prostě toho Wintera, ten Winter to zabil. Trochu nám tady zničil, ale naštěstí jsme to opravili. Já šprdel. Ježiši. Já to už slušně nebyl. Tady jsme to prostě opravili. Ale ten golem tady naštěstí zůstal, sněhulák, tady byl, jo, ještě tady je. Jinak je to docela dobrý, až na tu zeď. To mě zajímá, když mě tady chyběli předtím, jestli je nezabíjí ten golem, jak tam vždycky chodí. Koho nezabíjí? Tak sleduj. To on je fakt zabíjí snad. Jak je může zabít přes stěru? Ty vole, co s tím je? Nějaký zabugan nebo co? A pouci tam jsou? On nám vždycky zmizí ty monstra. Ani nemám peaceful. Mám normal. Ne, máš hard? Mám ho dokonce hard. Ani nikde, ani duše. A oni vždycky zmizí a tu ten tady do toho vždycky bouchá. Fláká prostě jako debil. No tak uděláme prostě povstání. Jo, tohle se musíte stát. Takže uděláme zombíky. Blazy. Skeletony. Blazy. Ne. Wintry. Tady to je souhle vězení útěk. Pavouky. Tak uvidíš, že tady něco buchlo. To je všechno. To se prostě nemůže dát TNTčko. Nic neudělalo. To už je jedno, to už neřeš.
uhni, debile. Musíš povolat náhradní stráže. Zombíci nám taky utekli. A běží k parku za villagerama. Běží k hlavní bráně. Jeskyní pavouky to otráví. Ty jo? To jsou oni? Ne, jeskyní pavouci jsou modří. Já myslím ještě jeskyní, to bude lepší ty ho otrávit. To je sranda. Ne, on to nezvládá, musíme projít honem z naší basy. Máš jít na tlačítko pro rychlou pomoc. Či až prdel. To je všechno. Tohle je vtip, ne? To mělo povolat stráži, který nám mají pomoc. A ne jim ještě to rozseknout hlavy. Budeme si muset povolat sami. Bojujte! Sraby. Vy jste měli umřít. Sraby lezou po střeše. Ještě jich tam pár dej. Už vršípy. Takže... Utekl z Alcatrazu. Rozbíh hlavní bránu. Dostávej se ven. Bráno. Pomohl jim zevnitř. Zvenka jim pomohli. Tak ještě bránu. Dosekej bránu. Stráže jsou obklíčený. A stráž jdu zvenka. To je jasný, on tady udělali zoo. Ve vzduchu. Dáš ho. Zasekám. Ne! Kurva fix. To je nějaký pak zabuganý, oni mizí úplně všichni. Jo, aha, já úplně zapomněl. My se schovali všichni do bytu, ale ty Villageři příšery. se vždycky schovávají. Ale ty příšery jsou docela divný. Ne, oni určitě, oni tam fakt zabijou. Asi jo, no. To už je po boji, jo. Ty mé moci vzal nyní na hlavu, kreter. Co střelat sněhulák, který ještě ve věži furt jde? Jo. Dáme mu rovnocenného protivníka. Uteklo spoustu vězňů. Sekiry. Do boje. Já se tím nebudu vysrát. Mě to nebaví. Tak musí do prostě toho města. Oh, boom. Pomoc! Jsi hnusnej. Už nedostaneš plat. Či nezaplatil.
vůbec nepomáhají. Když už tu nikdo ani není, víš. Vyhráli jsme, Vyhráli, ještě útočí. Takže... Sebejte tečko. Počkej, kdo vyhrál s tím Hulák nebo ten? Kostlivci, že bych bylo víc. Byly 2. Jednou zabili. Chudáci, byla to dlouhá bitva. Takže, jak jsme říkali, to mapu bude ke stažení, ale bohužel jsme ještě nedali na to, takže... Až bude vyregenerovaná, opravená, nebo... Takže je to vězení... Napište pod video, jestli chcete to opravenou, nebo takhle po bitvě, jakože... No já bych to vězení nechal. Takhle, jestli chcete, ale to mi to napište. A nebo jestli to máme udělat jako normálně. Já bych to vězení takhle nechal. Okay. Udělal bych jenom ty zdi země, že bych ho nechal tak, jak je. Jež, to ne. Padli. Hrdinové. Jeden přežiju. Utichá. To je Seberu ti hlavně o 7 minut, jestli nebudeš držet dobu. No co? Já už nepostavím žádnou takovouhle mapu. Hoří redstone? No. Vole. To mě nebaví. A ten tvůj plán, jak rozšířit stráž, je trochu nevyšel. Nedá je, no a co? On mi zabil psa. Bohem. Pomoc! Jsme ve světě zombie. Takže tuhle mapu bude ke stažení. Pokud chcete... Já jdem ke stažení tak, jak je teď. Zvířata se tam teda... No. Možná, že se vám to nebude líbit, ale já ji opravím a když tak ji pak nahradím na tom. Ale teď dám ji ke stažení, bude to v popisku videa. Jo, a když tak ještě budeme natáčet nějaký let's play z Synku. Za pár let. Nebudeme zatáčet za pár, nebudeme natáčet hned po tohle. Jo, nějaký let's play, bitch. Já ještě opravím tohleto. Tak, co k tomu dodat? Jediné, co bych asi ještě dodal, je, že tady jsme si stavěli. Kde jsme tady portál. Nějak nic, a tam jsou 2 winterbossové. Jo, takže... ale jestli chcete vidět, tak tam klidně jdeme. Jo, takže